To je hrozně těžké tohle zhodnotit. V současné době bych asi řekl Ronaldo, nebo se mi líbí, ale dřív jsem obdivoval Marco van Bastena a Zidana. Nejlepší gol, který jsem kdy střelil, byl asi Slávy Praha ještě, když jsem hrával za Plzeň, tak to byl održený balón a z vápna se mi podařilo trefit pod břevna. Pod břevna byl to vlastně vyrovnávací gol někdy v 90. minutě na 1-1. Asi to bude jeden ze dvou mančaftů, Hradec Králové a Příbram, spíš i proto, že se mi tam nehraje dobře, tak z toho důvodu a moc častokrát jsem tam nehrál. No. To je těžko říct, nad tím jsem ani nepřemýšlel, ale tím, že ten fotbal dělám už nějakou dobu, tak by se to asi točilo v kole fotbalu, takže dejme tomu fotbalový sport nebo sportovní manažer. Nejoblíbenější české jídlo bude asi svíčková. Vysněný tým Real Madrid. Fajn. Moje manželka. Marek Matějovský. Neposlouchaný, já poslouchám spíš rádio, takže nemám tady v tomhle vyhraněný typ. A když bych řekl teda oblíbená písnička, tak je to Beneath Your Beautiful od Emily Sande. Kousání nechtu, to už jsem se odnaučil, takže to bude asi křupání kloubu. No. Nepoužívám vlastně nic tady z toho. Jsem v tomhle jsem nepolíben. Utočit. Pravačka. Ve volném čase momentálně se hodně věnuju rodině, takže nejvíc času trávím se synem a se ženou.